Pane řediteli. No? Pane řediteli, chtěl jste, abych vás informoval o pacientovi Rudovském. Právě přišly vzorky z laborky. Histologie ještě není, ale zkoumali ty vzorky krve ze žaludku. A co má být? Ta krev není lidská. Cože? No, někomu v laborce se ten vzorek nezdál, tak se na to podívali, jenom tak pro zajímavost, normálně by to nedělali. A proto to taky trvalo takhle dlouho. No a? Spíš je to krev nějakého zvířete. Asi nějaká, která se dá běžně sehnat, třeba husí. To jakože měli ve věznici kobělu husu? Leda syrovou. Spíš to vypadá, že se tý krve napil. Jo, takhle. Taky vás napadá to, co mě? My, když jsme se chtěli ve škole ulejt, tak jsme jedli křídu. Den. Musel něco zeptat? Jděte. Musel něco stalo? Vezměte. Padáme. A kde máš? Tady. Uklidu. Kam jdeš? Na procházku? Jo. A s tebou, ty hajzle. Potáhni ho. Na to se vykašle, ty vole, já tě... Tomáš, tak jděte domů, jděte se vyspát, já myslím, že to zasloužíte po takový šichtě, ne? Tak jsem právě mluvil s věznicí, posílali jsem zesílenou eskortu. Toho simulanta Rudovského tady nechci mít ani minutu. On něco simuloval. Prosím vás, neptejte se a nechte připravit pacienta k převozu, ano? Ano, ano, a jistě. No a taky chci mít při ruce naši ochránku, jasný? Jo. Jdeme tudy. Klid, když budeš hodný, tak to možná přežiješ. Ano, tak dějte všechno zařízení, pane řediteli, jo? Děkuji vám, pane. Prosím. Jdu háj, doufám, že ti policajti odpráskli. Necítej se na srdce. Jirko? Ježišmarja, to je přece Rudovský! Padáme odsud. Pojďte! Ani krok, nebo vás tady všechny odprásku. Unikrté ne. Tomáši, nechte hodí. Ne, prosím. Já tě varu. Nebo toho tvýho kámoši odprásknu jako psa. Nebo mám zastřelit tebe. Tak co? Neříkal jsem ti to, ty hajzle. Tohle je konec, kamaráde. No, pánové, já vám děkuju. Není zač. Ale je. Pomohli jste zlikvidovat nebezpečné zločince. Ale můžu se zeptat, jak se dostal k té krvi? To je zatím šetření. Muselo to být během transportu. Jinak ve věznicích je tohle poměrně rozšířený trik. Někoho podplatíte, sežene vám husí krev, s celým míříte rovnou do nemocnice. To je docela chytrý trik. Málem se mu to povedlo. A vám jsem chtěl ještě, pane doktore, říct, příště si podobné kousky opravdu rozmyslete. Mohlo dojít ke skutečné tragédii a nejenom pro vás. Tak nashledanou. No tak já doufám, že už ne, radši s Bohem. Má pravdu. Mohl jsem být vážně mrtvej. A za to můžu já? Ne, to jsem neřekl. Nejspíš si mi zachránil život, takže teď jsme si kvit. To těžko. Ty mi dlužíš mnohem víc. Aha. Asi by se ti víc týbilo, kdyby mě fakt odpráskli, co? V tom případě bych se do toho asi nepletl, ne? Nehraj to na mě. Ty jsi nechtěl nikomu pomoct. To jsi udělal jenom kvůli Katce, aby ses předvedl. Ty jsi však svině. No a ty už jsi zase konečně hrdina. Tak si to užívej. Gratuluju.